Dobrý večer, já jdu k vám. Dobrý večer. To jsou první slova herečky Mileny Štajmlaslové, nejlepší herečky ve vedlejší roli na 31. ročníku Českých lvů. Dobrý den, můžete si vzít mikrofon, paní Štajmlaslová. Dobrý večer, moc vám gratulujeme. Děkuji moc krát. Jaký to je pocit? Krásný. Opravdu moc krásný. Pavel Sladký, filmový recenzent Radiožurnálu, když jsme ještě nevěděli, že to budete zrovna vy a představovali jsme jednotlivé nominace na vedlejší ženskou roli, tak říkal, že by vám to strašně přál. A já jsem si tak v duchu říkal, že bychom vám to strašně přáli oba a ono to vyšlo. Tak vidíte, jak mocná jsou vaše přání, dejte si na ně bacha. Jaká byla ta role v Němých tajemstvích pro vás? Protože komplikovaná rodinná situace, originální moment té zápletky, takového komplotu, jak jste přistupovala k té své roli? Víte, někdy máte štěstí v tom, že dostanete nějakou roli, ať už na divadle nebo ve filmu, v ten pravý okamžik. Ve smyslu, že na ní máte věk, že na ní máte odžito, že je to váš typ a když potom k tomu přibude režisér, který vám věří a který vám prostě drží celou dobu ruku na zádech a vynikající kolegové a všechno to, co ti lidé, kteří v tom štábu byli, prostě víli Andělka, Tereza, masky a kostýmy, no prostě tak potom se všechno poskládá a vy si užijete to, že můžete prožít příběh někoho jiného. To je prostě radost. Berete Němá tajemství i jako film, který má feministický podtext? Ne, víte, že ne. I když je tam hodně žen a je tam i žena kameramanka, což je neobvykle, navíc je nominovaná jako první žena kameramanka, ano, přesně tak, na Lva, tak musím říct, že to je lidské téma. Vždyť vše se točí okolo toho syna. Nebýt jeho a toho, co se mu stalo, tak příběh těch žen by byl zcela jiný, než je v tom filmu. Takže ne, nevnímám to jako feministický film, to ne. Ale je to, pardon? Ale je to film o takové souhře nebo sesterství v takovou jinak velmi nepravděpodobnou chvíli možná. No, možná, že právě ta chvíle dokázala popřít malichernosti některých rozporů a rozbrojů. Že právě ta chvíle v té velikosti toho úkolu pro ty tři ženy jim umožnila některé věci už neřešit, nevnímat, protože dobře věděli, že nejsou důležité. Tak paní Štajmlaslová, my vám ještě jednou přejeme všechno dobré, pevné, děkuju, zdraví. A děkuji, moc si toho vážím. První, děkuju. Český lev. Ano, první český lev. Mám velkou radost. Mám důkaz opravdu toho, velkou vy jste radost. Důkaz toho, že není malých rolí a byla jste skvělá a jste skvělá a budete skvělá. Děkujeme. Děkuji, já vám děkuji. My tady díky, máme gratuluje. Na kategorii nejlepší herec ve vedlejší roli, který před chvílí pogratuloval Mileně Štajmlaslové. Tak Tomáš Jeřábek, dobrý večer. Dobrý večer. Gratulujeme. Vám vyschlo, potřeboval jste se napít. Musel jsem se napít, děkuji. Co jste tam říkal na pódiu, my to neslyšíme. Já jsem děkoval, protože to je moje nějaká taková větší cena. A já jsem vlastně řekl, protože to se mnou nebylo vždycky v životě jednoduchý a spousta lidí okolo mě se mnou musela mít trpělivost, tak já jsem všem poděkoval. Včetně mých rodičů, mojí sestry. S vámi to nebylo jednoduché, přitom jste takový dobrosrdečný, ne? Působíte? No, ale jako teenager a potom i později jsem byl dost divoký. Tak? Jako nebylo to se mnou úplně. Jako divoká vejce, jo, se urodila. No, byl jsem takovej, já jsem to říkal do spoustu rozhovorů, jakože měl jsem takovou punkovou duši. Je. Už je pryč? Jako spinka, ale občas se probudí. V seriálu Volha hrajete velkého sympaťáka. Je to role za seriál, který ostatně je plný sympaťáků. Je to vlastně seriál o zrození Fízla, o zrození Estébáka, o té době, o taky trochu České televizi. Jak vám se četl scénář, když jste tu roli měl teprve před sebou? Já jsem byl úplně nadšený, protože když mi jakoby Honza Pachl řekl, že má pro mě tuhletu roli, já jsem ještě přesně nevěděl, o co jde, pak mi dal scénáře. A já jsem z toho byl úplně nadšený a byl jsem, přečtete si scénář, jako herec víte, a najednou jsem věděl, že to je jakoby role, kde je co hrát a že s takovou roli jsem ještě neměl. A mě to úplně nadchlo a já jsem se připravoval nejvíc jak kdy a já jsem z povahy docela líný člověk
A evidentně se to zúročilo, ale nebylo to kvůli tomu, ale bylo to kvůli tomu, že ten scénář byl nádherný a nakonec se ukázalo, že i celý to dílo se vlastně povedlo, jako, takže hurá. A v čem ta příprava spočívala teda? A ta příprava spočívala ve čtení scénáře, v uvědomování si, jakoby, co, o čem to mám hrát, jako příprava na tu roli. No. Jako někdy si to přečtete a řeknete si, ta postava je tak plochá, že já se naučím text a nějak to zahraju. Volha vzbudila velké množství reakcí nejrůznějšího druhu, od hodně odmítavých až po nadšené. Hodně to souviselo s tím, jakým způsobem zobrazuje tu dobu komunistickou diktaturu nebo komunistickou totalitu a to, jak se různě ohýbají charaktery. Potěšilo vás to, že ten film měl takhle vyhraněné přijetí různého druhu? Jo. Hele, vyhraněnost je vždycky úplně nejlepší. Když je to 50 na 50, když 50 lidí naštvaných a 50 lidí nadšených, tak to znamená, že mělo smysl, aby to celé vzniklo a že to má nějakou kvalitu. A dokázal byste si představit, že Volha bude mít pokračování další sezonu? A Volha byla psaná podle knížky Karla Hynie, že jo, a ona nekončí tím listopadem, jako končí ta minisérie. Ona to ještě pokračuje dál, a čili vlastně se nabízí, že by pokračování být mohlo. A Honza Pachl se prostě rozhodl, že už to dělat nebude, že skončíme tady, kde jsme skončili, a já myslím, že to bylo správné rozhodnutí. Sami víte, že občas někdy ty pokračování těch sérií, protože byly úspěšný, končí dost špatně, takže myslím si, že to bylo fakt dobrý rozhodnutí. Tomáš Jeřábek, blahopřejeme ještě jednou k ceně a užijte si dnešní večer. Mějte se hezky. Moc děkuju, mějte se krásně. Díky za rozhovor. A už se nám tady schází ocenění, takže gratulujeme především. Děkujeme. A pojďme teda chvíli mluvit o vaší práci na bodu obnovy. V čem spočívala, jak jste ji měli rozdělenou? Tak já jsem tady byl za plac, vlastně za natáčení placového zvuku a Lukáš dělal postprodukci spolu se Samuelem Jirkovičem, který tady bohužel dneska není znám. Bod obnovy je film, který upoutá okamžitě tou silnou vizuální stránkou. Co jste dělali pro to, aby ten zvuk nezaostával za tím vizuálem, který komponoval architekturu brutalistní, futuristickou, existující i fiktivní dohromady s různými reáliemi ze života těch lidí ve v zásadě kriminálním příběhu. Co byla hlavní výzva na tom pro zvukaře teda? No, vlastně dát tomu nějakou tvář, protože ta budoucnost je relativně blízká. Spoustu těch zvuků vlastně my už třeba i známe, vlastně, jak hraje elektroauto, jak vlastně na nás mluví různý Siri, já nevím, prostě tyhle ty prostě hlasy prostě z mobilů, z počítačů. A vlastně dneska dělat vlastně to sci-fi z budoucnosti už není až tak jednoduchý, nebo jako vlastně nedá se to tak stylizovat jako třeba před 50 lety, kdy vlastně ta budoucnost byla jako méně představitelná. Takže vlastně ono jde o to třeba někdy to jako úplně nepřepálit, protože lidi už tyhle věci znají a vlastně mohlo by to působit vlastně jako moc velký kliše a naopak zase vlastně, když tam vidíte vlastně celý ten vizuál, tak jako to xkrát i vlastně jako podpořit, což jako bych chtěl říct, že Samuel, který tady s náma není, tak vlastně pro ten film vytvořil jako z gruntu vlastně sám jako fakt jako tunu zvuků, který tam třeba jsou i nejsou slyšet, ale vlastně jako odved na tom jako obrovskou práci, začneš bych mu chtěl takhle jako na dálku poděkovat. Jako se na to děkujeme. Proč vytvářet zvuky, které nakonec nejsou ve filmu slyšet? No, oni jako jsou, ale někdy jsou vlastně tak jako podprahují. Vlastně, že u toho mixu třeba xkrát vlastně... Jsou jako na 50 hercích, jako se, zásuvka. No, nebo na 14 kHz. Což je ještě horší. Jo, ale vlastně... Ono někdy jsou slyšet jako hodně podprahově, jo? Že vlastně třeba, nevím, on někde různě jezdí, bouchá s věcma, nevím, prostě plave ve vodě a točí si to vlastně takhle jako fakt jako z gruntu a hrozně ho to baví. A vlastně pak třeba spousta těch zvuků se tam tolik jako neprodá, když se na to podíváte, tak je tam jako nebudete slyšet nebo vidět, ale jsou tam. Jo? A vlastně ta největší výzva vlastně byla to zaplnit vlastně moderně, chytře, zajímavě, aby to vlastně jako nejenom vypadalo, ale i hrálo dobře. Chtěli byste dál pracovat na žánrových filmech? Nejenom teda na science fiction, ale i na dalších žánrech, nebo takhle to pro vás nestojí? Jo, tak určitě si myslím, že žánrový filmy jsou jako vždycky zábava. Jako, že... Větší než že civilní dramata. To vždycky zahraje prostě. Já samozřejmě určitě. Jako, vlastně je to... Já,
Tak teďka nechci říct, že vlastně jako není challenge vlastně dělat něco jednoduchého, protože to není pravda. Ale dělat něco takhle stylizovaného žánru je samozřejmě jako mnohem pestřejší, zajímavější, je to větší výzva a mnohem zajímavější práce. Jo. I když to může být náročný, samozřejmě mnohem víc náročný a člověk taky to jako musí zvládnout psychicky a fyzicky. Jeden z dotazů, který občas klademe herečkám, hercům, tak je, kdo jsou jejich hereckými vzory? Jaký vzor mají zvukaři vašeho střihu? To je to ticho, to je ten zvuk ticha. Ne. To je, jako asi jako jich může být víc, ale vlastně nevím, jako ono to je těžký vlastně jako vypíchnout jako jednu profesi, prostě třeba jako designéři mají rádi někoho, kdo jako vytváří zvuky, mixéři asi budou mít rádi někoho, kdo něco jako zamíchá, a ono těch vzorů asi jako bude víc, no. Myslím, že tady v Čechách je taky pár lidí, kteří už vlastně třeba Pavel Jeholec, který má na triku už jako několik dvů, je velmi zkušený mixér, tak jako pro mě třeba jako vlastně jeho práce jako částečně vzor jako je, protože vlastně proč ne? Jako on ty zkušenosti a to portfolio se jako ničím vlastně nahradit nedá. Jo. Vy teď mluvíte do rozhlasu. Já vím. To, já vím, že víte. Já jsem tím chtěl pokračovat k otázce, jestli je teď nějaký zvukařský hit, něco, co třeba naše generace nezažila, jestli se technologie vyvinuly někam, kde je to pro vás úplně úžasné, kosmické, vesmírné. Teď za poslední dobu se rozvinulo hodně AI. Jako fakt je to jako zásadní rozdíl. Už jenom pro mě můžu říct, že vlastně když jsem začínal pracovat na bodu obnovy a vlastně pak se to posunulo, tak něco jsem vlastně jako na základě toho pak i předělal, jo. Protože najednou to, s čím jsem se musel jako hrozně trápit, tak mi urychlilo čas, jo. Ono jako že vám umělá inteligence řekla takhle ne, to je nesmysl? Ne, jako vyčistila třeba některé věci, které se čistily předtím těžko a zůstalo tam hezčí mluvení, než tam bylo předtím, no. Víte, naši zvukaři vás nábožně poslouchají a říkají si. Ale samozřejmě spousta lidí má teďka pocit, že jako díky tomu přijdou práci, jo, tak jako zase vlastně je to dvouseční. Ale jako chci říct, že vlastně to je posun, který se teďka jako udál a je vlastně jako zásadní. Já jsem se na jako tohle chtěl zrovna zeptat, jestli vnímáte riziko pro svoji profesi od umělé inteligence. Jako jo i ne, nevím, jako teď ještě jako nějak ne, ale možná časem se to jako zlepší natolik, že hold, prostě, nevím, budu muset dělat něco jiného, no. nebo tomu říkat, co to má dělat. Ono vlastně, jako, myslím, že se to jako takhle jako asi trošku promění v to, že někdo to bude muset nějakým způsobem programovat. No. Já myslím, ale že dnešní večer si umělou inteligenci nebudete kazit. Ne. My vám ještě jednou blahopřejeme. Nejlepší zvuk, bod obnovy. Byli tu s námi Lukáš Ujčík a Jan Šulcek. Pozdravujeme na dálku Samuel. Ahoj, Samko. Tak. Díky za rozhovor. Děkujeme. A za chvíli tady přivítáme vítěze další kategorie. Já jsem váš film viděl jako předfilm v kině před úžasným snímkem Falcon Lake. My jsme se tady zrovna bavili o tom, jakým způsobem jsou nebo nejsou krátké filmy obecně, ale zvlášť v Česku uváděné. Tak předpokládám, že jste měli radost, že jste mohli vstoupit do standardní distribuce jako předfilm nebo aspoň částečně teda. Jo, určitě. Vlastně tady u těch krátkých filmů je ten problém v té distribuci v tom, že nejlépe se distribuují v pásmu, to znamená vlastně ještě s dalšími dvěma, třemi, čtyřmi krátkými filmy, což se u atestace povedlo vlastně v rámci pásma Nebýt sám, že ano, od distributora Kruton, který vlastně to pak dostal i mimo Prahu, což je vlastně asi to nejocenitelnější, protože v té Praze vždycky jako ty diváky jako najdete na ty krátké filmy, ať už v rámci přehlídek nebo nějakých speciálních projekcí, ale myslím si, že mimo Prahu je to složitější, takže v tomhle je to super. A pak vlastně to, že se povedlo ten film dostat i jako předfilm k tomu Falcon Lake, tak to už byla taková třešnička na tom dortu. A myslím si, že vlastně to tam zase získalo trošku jiný diváky, kteří vlastně na ty pásma až tolik nechodí a pak ale mají možnost vidět ten krátký film předtím. Takže já si myslím, že super, když se to tomu krátkému filmu povede dostat se do toho pásma. Jenom řekněme stručně divákům, že Atestace je film o tom, jak mladý pediatr v předvečer vánočních svátků nastupuje na svou první noční službu a teď se tam začnou dít věci, protože ti ostatní kolegové jedou za rodinami. Nic se nasvědčuje tomu, že by to neměla být klidná noc, dokud se nezačne bojovat o jeden život osmileté dívky.
Kde se vzal tenhle námět? Ten námět se bohužel vzal velmi snadno, protože já už jsem to říkal na jeviště, řekl to rád znova. My jsme tam nebyli, to nevadí. V roce 2017 se stala tragická situace, kdy v pardubické nemocnici tehdy 8letý Adam Vyčítal měl podstoupit zdárlivě banální operaci krčních mandlí, po ní v podstatě vykrvácel a upadl do dneška do takzvaného vigilního, tedy bdělého komatu, ve kterém je dodnes. A to bylo téma, které mě zajímalo, protože já jsem napůl z lékařské rodiny a se svým bratrem, který je lékař, pediatr, jsme ten scénář i napsali a řekli jsme si, že si vytýčíme za cíl popsat tu situaci akorát z pohledu mladého lékaře, kterému se tohleto všechno stane první noční službu, kterou má, že mu tam v podstatě vykrvácí mladý pacient, v našem případě mladá pacientka. A tak se to stalo. Investoval jste sám sebe, jakoby to, tu režijní perspektivu do té hlavní postavy? Tím, že film vnímáme právě přes něj? Já jsem tu režijní perspektivu musel dát do všech postav, jinak by to nefungovalo, ale samozřejmě je zajímavá jedna rovina. Já jsem ten film psal, když jsem neměl děti, a točili jsme, když jsem neměl děti. Dneska mám děti dvě a už bych se do toho nepustil, protože je to hamr. Je to těžká věc. Je atestace něco, co by mohlo být základem celovečerního filmu, nebo kam chcete pokračovat? Pro většinu tvůrců jsou krátké filmy odrazový můstek. Jak je to s atestací? My každopádně chceme držet dobrou spolupráci, kterou máme s Markem Dusilem a s jeho společností Manšaft, se kterou jsme atestaci i vytvořili a teďko nedávno jsme dokončili námět nebo scénář k hranému debutovému celovečernímu filmu Magnetický krávy, který jsou ale komedii o něčem úplně jiném. Ale současně s mým bratrem, se kterým jsme napsali atestaci, máme rozpracovaný i scénář celovečerní o několika generacích lékařů, kteří se spolu střetnou. Když jste příčetný a díváte se kolem sebe, filmy jsou všude. Ale to lékařské prostředí vás teda úplně nepouští, protože to je něco, kde o dramatické situace není nouze? Nepouští. Já jsem z lékařské rodiny, můj bratr je doktor, moji rodiče jsou doktoři, moje švagrová je lékařka a tak dále. Ale tam vždycky budou dramatické situace, proto je to prostředí. Ale je potřeba si vybrat, jestli chcete zrovna tísnit nebo těšit. Proč vy nejste doktor? Abych byl lepší právník. Rozumím. Jak se slaví český lev u krátkého filmu? Krátce? Myslím, že to máme za sebou. Vy vypadáte, že to trošku rozdýcháváte. My jsme to nečekali. My jsme opravdu nečekali. My jsme šli do počtu. Já bych řekl jednu věc. My jsme jediný film v dějinách 31 let českého filmu, který je nominován ve dvou různých ročnících po sobě. To se nikdy nestalo. To nám stačí. A notabene ještě nám k tomu dali tu sošku, my jsme úplně spokojení. Myslí samozřejmě Magnézie z minulého roku, což je nestatutární cen. Pánové, my vám blahopřejeme. Gratulujeme. Čeká vás ještě focení, pokud už jste ho neabsolvovali. Ještě jednou gratulujeme a rádi jsme vás poznali. Hezký večer. Děkujeme nápodobně. Díky, hodně zdaru s těmi dalšími náměty. Děkujeme. Atestace, režie Jan Hecht, producent Marek Dusil. Nejlepší krátký film. Ondřej Lipenský, dobrý večer. Dobrý večer, pane Lipenský. Chopte se mikrofonu, prosím, jakéhokoliv z nich. Dobrý večer. Díky, já vám taky. Šeptem prošlo i blahopřání od vítězů krátkého filmu, vítězi za nejlepší scénografii, panu Ondřeji Lipenskému. V případě bodu obnovy a scénografie je rozhodně o čem mluvit. Přibližte pro posluchače, kteří třeba bod obnovy ještě neviděli, jak pracuje s architekturou, co vlastně scénografie pro science fiction jako bod obnově znamenalo. Na jednu stranu to bylo o tom najít spoustu lokací, které nám budou fungovat pro ten náš svět. Snažili jsme se najít něco, co bude vypadat dobře, ale současně nebude tak okázalý, jak jsme si možná na první pohled mysleli. Takže tam objevují stavby jako brutalistní, ale objevují se tam stavby moderní. Je to spíš taková směs, která co nejlíp sedí na ten příběh. A pak vlastně jedna věc jsou ty lokace, potom to jsou různý interiéry, tam jsme i stavili ten byt hlavní hrdinky, zase šlo o to najít něco na rovině, aby to nebyla úplná budoucnost, která není neuvěřitelná, aby to bylo lidem blízké, ale současně chápali, že to je trošku dál. A pak si myslím, že nad tou mojí prací ještě mnoha lidí, kteří pracovali se mnou, protože to není jenom o jednom člověku, tak potom tam ještě samozřejmě jakoby taková hutná vrstva postprodukce a těch triků, který je důležitý zmínit, protože myslím, že ty oživují to, co já a ten můj tým jsme třeba nedokázali.
Takže je to práce mnoha lidí a mnoho diskuzí, mnoho měsíců a let v podstatě. Oni se v dnešní době ještě schánějí jako reálná místa, když jde skoro všechno udělat. Je pravda, že už jsem se setkal s takovým projektem, kdy mi řekli, pojďme to celý vymodelovat ve 3D a ono to bude vypadat realisticky, ale v případě našeho filmu jsme scháněli reálná místa a všechno, co tam vidíte, je v podstatě fyzický a na tom je potom přidaná vrstva těch animací, které to nějakým způsobem oživují, ale jinak my jsme se pohybovali ve fyzickém světě reálným. Co je klíčovou vlastností, předpokladem pro dobrého scénografa? Dobré oko? No, určitě, ale myslím si, že jakoby základem té práce je dobrá analýza scénáře, tak aby, nebo možná to zní moc vědecky, ale prostě musíte si ho přečíst, pochopit ho a umět o tom mluvit s režisérem, protože je to často hledání toho klíče, jak ty věci, jaký věci vůbec hledat a jak to vymýšlet, tak aby on tomu rozuměl. Takže vy jste tam pro toho režiséra a klíčem k tomu je ten scénář, bych řekl. A pak je to samozřejmě ta vizuální představivost a schopnost kreslit a tak dále. Bod obnovy měl velmi dobrý ohlas taky na Netflixu. Může se stát třeba předvojem nějaké další televizní nebo streamovací tvorby. Uvidíme, jakým způsobem to producent, režisér a dál pojmou. Je to něco, na čem byste se chtěl dál podílet? Je ten svět něco, s čím byste chtěl dál pracovat a rozvíjet ho? A nebo spíš to, co jste to tomu mohl dát, tak jste do toho už vložil? No, ten náš film, i když si myslím, že díky mnohem těm lidem, kteří to vytvářeli, vypadá fakt skvěle, tak rozhodně jako v něm byly velký finanční limity, přece jenom je to český film a ty zahraniční filmy se pohybují úplně v jiných dimenzích, takže se umím představit, že kdybychom měli třeba větší rozpočet, dokázali bychom představit i jakoby širší svět tak, a bohatší. To znamená pořád je co vymýšlet, určitě by to byla zajímavá zkušenost. Šel byste do toho dál teda? No rozhodně s tím týmem, se kterým jsme dělali bod obnovy, ano. Je scénograf na place každý den při natáčení? V podstatě ne. Scénograf je na place jenom v momentě, kdy předává tu dekoraci a potom většinou běží na tu další dekoraci a vlastně připravuje ji tak, aby když tam ten štáb přijde, tak aby už to bylo hotové. Takže vy to na začátku dne předáte a pak uháníte někam jinam a snažíte se, aby všechno fungovalo pro to natáčení na další dny. Může se objevit nějaká bublina a potom je dobrý tam bejt a můžete pomáhat režisérovi upozorňovat na různý detaily v záběru, ale často to tak není. Jste o pár dní napřed. Chápu to správně, že tedy scénograf je tou filmařskou profesí, která končí jako první. Je to úplně první rozpočet na odstřel, to znamená, že jako první bojujete o rozpočet a potom vlastně i jakoby končíte, jako dá se to tak trošku říct. No, je to tak. A když má film tolik trikových sekvencí, tolik digitálních dodělávek nebo CGI, tak ten scénograf potom ještě tohle dozoruje, pracuje na téhle fázi, anebo spíš to, co mohl udělat, už odevzdal a musí se spolehnout na to, že tu práci někdo dotáhne. Je to takový, jakoby, ten bod obnovy třeba vznikal tak dlouho, že vlastně ta postprodukce pak trvala v podstatě rok a půl. A musím jakoby říct, že už jsem u většiny z těch prací nebyl. Byl jsem u mnoha diskuzí, byl jsem třeba u rozhodnutí. Vy se podílíte na všem, protože pokaždý, když zařizuje tu dekoraci, nebo, jo, tak vlastně musí se vědět už předem, co bude ta aplikovaná vrstva postprodukce, aspoň nějak rámcově. No. A například, jestli to bude Praha nebo Varšava, tak to je prostě mnoho diskuzí, jako, které předcházejí. My vám ještě jednou blahopřejeme k českému Lvu a jsme rádi, že jste nás aspoň na chvíli vzal do toho zajímavého světa scénografie. Vítězem v kategorii nejlepší scénografie byl Ondřej Lipenský a snímek bod obnovy. Děkujeme, nashledanou. Díky, gratulujeme. Nashledanou. Nejlepší animovaný film, když se podívám na sestavu dnešních hostů, tak aniž bych byl v Dvořákově síni, tedy v tom Dvořákově sále, tak bych řekl Tonda Slávek a Kouzelné světlo. Dobrý den. Dobrý večer. Dobrý večer. Pavla Janoušková Kubečková, producentka filmu. Dobrý večer. Dobrý večer. Zároveň hlas hlavního hrdiny Tondy, je to tak? Říkám to správně. Tak. Ahoj, dobrý večer. Dobrý večer. A společně s nimi ještě, omlouvám se, představte se nám, prosím. Jakub Viktorin. Jakub Viktorin, dobrý večer. Producent. Producent filmu Jakub Viktorin. A hlas Tondy se jmenuje jak? Michal Polák. Děkujeme, už jsme se seznámili. Pojďme začít u toho hlasu. Pojďte se ještě natočit, poprosím vás, teď tady trochu budeme režírovat, tak aby vás viděla kamera Radiožurnálu, nejenom aby vás slyšeli mikrofony. Pardon, Pavle. Tak kdo je Tonda? Pro posluchači, kteří třeba ten film ještě nemluvili, ty ho mluvíš,
Kdo je? Jaký je Tonda? No, Tonda je kluk, kterýho rodiče drží furt doma kvůli tomu, že je jiný než ostatní, jenomže jemu je to jedno a on chce být mezi ostatníma lidmama a patřit mezi ně, kamarádit se s nima a užívat si to. Tonda dobře vyslovuje. To bylo docela pěkné shrnutí toho, o čem je ten film. Jednak toho generačního momentu, děti, rodiče i nějakého strachu, který některé ty postavy ovládá. Jak byste to shrnula? O čem nejvíc Tonda je? Je to film o nějakém přijetí, o toleranci, o dalších věcech? Já myslím, že těch témat je tam celá jako řada. Určitě tady ten základ je vlastně jako přijetí nějaký jinakosti a možná najítí nějaký vnitřní síly v tom, že to, i když jsem jiný, tak to neznamená, že bych se přesně z té společnosti měla vyloučit, ale naopak, že v tom může být určitá síla a že když v sobě člověk tu sílu objeví, u nás je to takový jako metaforický vnitřní světlo, tak vlastně může jako změnit strašně moc věcí i kolem sebe a přinést vlastně jako spoustu dobra. Myslím, že ten film je o empatii a taky o naději a to vnímám jako něco strašně důležitého, protože když můj oblíbený režisér Ken Loach říká, že jako naděje je vlastně nástroj i nějakého jako politického boje, že vlastně když dáte lidem naději, tak dostanou energii bojovat za to, aby byl svět lepší. Tak myslím, že tohle snad ten film taky trochu dělá. Jakube, jaký je hlavní rozdíl mezi producentstvím hraného a animovaného filmu? Je to úplně jiná disciplína? Už pri hranom filme treba mať dosť veľkú dávku trpezlivosti a pri tom animovanom to je, myslím si, že ešte viac násobné a je o to viac dôležitejšie sa obklopiť šikovnejšími ľuďmi, ako ste vy sám, myslím. A toto v prípade Tonda Slavky a Kúzelného svetla platilo, že sme dali dokopy fakt skvelú skupinu ľudí, ktorá po každom smere ten film potiahla ďalej. Kde ste prišli tady na hlas Tondy? Myslím si, že na cez celkom dlhý casting vlastně jsme tě našli vlastně v studiu NAPA, které nám pomohlo. To někdo k vám domů zavolal, jo, a řekl, hele, vy máte šikovného chlapce, nechtěl by být hlasem Tondy v tomhletom filmu? No, nevím, jak se to dostalo k ním, ale asi jo. Nebo já jako nevím, to ví táta. Jo, takže táta tě jednoho dne vzal a šli jste na casting. Jo. A tam po tobě chtěli co? Abych řekl pár vět. Rozumím, pokud šlo o hlas Tondy, tak... A ty už jsi někdy předtím mluvil na mikrofon? Nevím, jak se to jako teď myslí, jestli jako dubbing? Ne, dubbing, třeba doma, jestli jsi si namlouval něco do telefonu. Ale i dubbing. Nebo i dubbing. Jo, dubbing, jo. Dubbing se dělal. V kategorii nejlepší animovaný film letos soutěžili hodně nesouměřitelné snímky. Deniska Umřela, krátký, takový křehký snímek o vlastně odchodu mazlíčka nebo nejlepšího zvířecího přítele. Potom půlhodinová Elektra, dynamický film, kombinovaný, nejenom animovaný, rozhodně ne pro dětského diváka, a celovečerák Tonda Slavka a Kouzelné světlo. To se těžko porovnává, ale zároveň je to docela dobrá zpráva o české animaci. Dohromady tahle pestrost, tyhle tři velmi odlišné filmy. Je česká animace v opravdu tak dobrém stavu, jak by se z toho třeba dalo usuzovat? Já myslím, že rozhodně. A myslím, že je vlastně mnohem lepším stavu, než je třeba český hraný film. A myslím, že opravdu všechny ty tři filmy, které byly nominované, tak jsou skvělý a že to co jako rozhodlo, je svým způsobem i ta náročnost jako toho našeho filmu, protože myslím, že kvalitativně se ty filmy mezi sebou opravdu jako rovnají. A Deniska je prostě nádherný studentský film a Elektra je naprosto jako výjimečný umělecký dílo geniální režisérky. Takže je to rozhodně dobrá zpráva. Když se podíváme jednak na ty oceněné nebo nominacemi vyzdvižené animované filmy, ale na tu krajinu současné animace vůbec, vy říkáte, že animace je ve výrazně lepší formě než hraný film, ale říkáte to i jako producentka tvůrkyně, která má ocenění za hranou tvorbu, tak je v tom i nějaká kritika toho, jak si stojí český hraný film. No, tak určitě v tom je kritika. Taky rozviňte. Asi i částečná sebekritika, možná nevím.
to je hrozně obtížný. Mě se, jako, já vlastně nechci hodnotit práci mých kolegů, jenom u toho animovaného filmu já osobně prostě vnímám nějaký větší osobní nasazení těch lidí, větší jako ochotu hledání nějakého unikátního filmového jazyka a větší nějakou jako vnitřní potřebu a urgenci mluvit o nějakých pro ty režiséři důležitých tématech. Možná menší kalkul v něčem i. My tady mluvíme o filmu Tonda Slávka a kouzelné světlo. Ještě nepadlo jméno režiséra, tak to bychom asi měli napravit. Natočili jste tenhle film s Filipem Pošívačem. Tak aspoň v krátkosti, jaká byla spolupráce s ním? No skvělá. Já jsem s Filipem udělala už jako 3 vlastně krátký filmy předtím, takže my jsme se znali dlouho a já myslím, že Filip je... Za prvý je to naprosto výjimečný výtvarník a má takovou jako opravdu hodně svoji i režijní vizi jako světa a takovou hodně bohatou imaginaci, což myslím, že na tom filmu je vidět na mnoha úrovních, nejen v tom výtvarnu, ale i třeba v tom právě, jak jako s Janou Šrámkovou konstruovali scénář. Takže spolupráce s Filipem je skvělá a myslím, že jeho další filmy budou taky bezvadný. Blahopřejeme, Tonda Slávka a kouzelné světlo, režie a výtvarník Filip Pošívač, producenti Jakub Viktorín, Pavla Janoušková, Kubečková a děkujeme i krásnému hlasu Tondy. Přejeme vám pěkný večer, děkujeme. Děkujeme. Díky za rozhovor. Audiovize. Ona přišla, vzala mobil, vyfotila si selfie s námi v pozadí. Režisérka Agněška Holland. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Já vám... Šárka půjde pojďte taky samozřejmě, taky pojďte Šárko. Pojď. Ujměte se mikrofonu, ocenění je za film Hranice, který rozpoutal velkou vlnu reakcí, stal se dílem s velkým politickým významem v Polsku, ale i v Evropě vůbec. Je to film o migraci, je to film o tom, jak se s ní Evropa vyrovnává, jak sama sobě dostává nebo nedostává hodnotám, se kterými migraci čelí nebo současnému světu a jeho problémům. Máte radost z Českého lva a nebo byste byla radši za to, že by Polsko vyslalo film na Oscary, což se nestalo? Víte, ty Oscary jsou overrated. To nejsou tak... jednak ta figurka je mnohem krásnější. Toho Českého lva. Českého lva. A jednak cítím se v Čechách jako doma a být oceněným doma je to nejdůležitější. Teď se obracím na producentku Šárku Cimbalovou. Jaká byla spolupráce na tomhle projektu, kde figurovaly vlastně české veřejné peníze v podpory tohoto filmu, ale ne polské, právě proto, že ten film byl od počátku kontroverzní, odehrává se v bělověžském pralese na bělorusko-polských hranicích a zobrazuje mnoho velmi krutých scén převzatých z reálného dění při migrační krizi vyvolané Lukašenkem, který na tuhle hranici posílal migranty. Tak jaká... Myslíte České republiky? Jak to... Nebo otázka byla... Jaká byla vaše... Není to vaše první spolupráce s Agněškou Holland? Jaká byla práce na tomhle filmu, zvlášť s přihlednutím k tomu, že to je takhle komplikovaný projekt? Byla to Polsko, Česko, Francouzsko, belgická koprodukce, kde Polsko vlastně jsou hlavní producenti. Tam bohužel teda žádný jako dotace ze státu se nedostaly, takže ostatní státy se museli víc snažit a Česká republika v tom má velký podíl a opravdu si myslím, teda jestli to tak jako můžu říct, že jsme pomohli tomu, aby vůbec ten film se celý dodělal, postprodukce, aby se dotáhla do konce, protože Polský fond v té době dělal velké problémy. Ano, měli jsme hodně překážek v Polsku. A zároveň hodně pomoci od lidí, kteří chtěli, aby jsme ten film udělali. Takže musím říct, že bez Čechů on by se neudělal. Já jenom teda, pardon, ještě doplním to, že ze strany jako naší země byla pomoc neskutečná. Státní fond kinematografie dal nejvyšší částku, která vůbec byla na majoritu možná. Česká televize nám okamžitě vyšla vstříc. Studio Mát, Karin Matlachová, její tým dodělali celou postprodukci. A pak spousta vlastně lidí z našeho štábu, jako českého, ze Šarlatána a z Kavky, co teďka máme, s paní režisérkou, tak všichni okamžitě začali jako spolupracovat a snažili se pomoct. Takže v Čechách nebyl žádný problém, ba naopak.
Máte, paní Holand, další taková témata, která by vám stála za takový jako intenzivní, vlastně dost naštvaný, přímočarý film? Víte, já myslím, že žijeme ve světě, kde pomalu začínají vládnout monstři. A pokud monstři vládnou a není žádný odpor, a myslím si, že filmáři a umělci vůbec měli by ukazovat život a skutečnost v celé její složitosti, nikoli utíkat do takové nějaké sféry oblasti komfortu. Takže pokud to zaklepe na moje dveře, ano, pokud budu mít sílu ještě a pokud Šárka bude chtít taky se mnou v tomhle boji pokračovat, tak ano, ale myslím si taky, že no, nejsem jediná ve světě a že je hodně filmářů a mladí filmáři, myslím, že začínají být citlivější taky na realitu, nikoli jenom na své sny, představy anebo dětství. Takže myslím, že svět potřebuje naše obrazy a potřebuje taky, aby jsme dali hlas těm, kteří ten hlas nemají a ukázali tváře těch, kteří jsou dehumanizovaní právě těmi monstry. Šárko, je vůbec možné říct Agněšce Holand ne, já už s vámi nebudu spolupracovat? Vůbec ne. Že ne? Vůbec ne. Já jsem jenom chtěla... Já jsem jenom chtěla k tomu celému dodat jednu věc, že Agněška je tak strašně statečná, že teda za to, co si prožila na tomhle filmu, tak já se jí teda hluboce klaním. Má takovou odvahu, jako nemá vůbec z mého okolí široko daleko jako opravdu někdo. Paní režisérko, jste spíš šťastná nebo smutná? Víte, dneska jsem šťastná, nebudu si to kazit. Ale jako když se dívám kolem, tak jsem dost smutná, anebo neklidná, anebo někdy taky naštvaná. Co se to kolem nás děje, že vás to vede k naštvanosti, že vás to vede k tomu, že mluvíte o monstrech? Co se stalo? No víte, co se stalo ve světě? No podívejte se na Ukrajinu, podívejte se na Putina, podívejte se na to, co může velice brzo zestat v Americe. Podívejte se na to, jak nemáme odpověď, jak politikové jsou zbabělí a jak nemají odpověď na největší výzvy současnosti. A myslím, že nejenom já, ale že hodně lidí cítí, že prostě jdeme špatnou cestou jako lidstvo a jako ve Evropa taky. A pokud se nezastavíme, nebo pokud nezměníme tou cestu, tak nevím, kam nás ona zavede. Proč jsme nepoučitelní? No asi lidstvo je takové, asi to je genetický. Já jsem udělala 3 filmy o holokaustu a dost dlouho jsem měla pocit, že ten holokaust byl určitým způsobem takovým očkování, takovou imunitu, který vytvořil určitou imunitu na nacionalismus, na rasismus, na nenávist. Ale už to vyprchalo, jako ty covidové, jak se tomu říká? Vakcíny? Roušky? Nebo... No jako... Lockdowny? Ne, lockdowny, taky nemyslím jako to právě to očkování. Jo. To se musí opakovat, a lidstvo si pořád opakuje to neštěstí, aby se zase nějak vzbudilo a si řeklo, co je důležité a co není. Ovšem... Tentokrát myslím, že je víc nebezpečí ještě, než to bylo v 30. a 40. letech 20. století. Takže musíme skutečně, nemůžeme být takovým titanikem, že se jenom bavíme a že si jenom myslíme, že pokud jsme naživu, tak všechno bude krásné. Myslím, že musíme myslet taky na ty, kteří to štěstí nemají. Co se dá říct, nebo co chcete a můžete už teď říct o Kafkovi, o tom vašem dalším společném projektu. Je to zase už tím titulem a titulní figurou samozřejmě téma, které nás musí zajímat. Název filmu bude Franz, nikoli Kafka, protože nás zajímá nejenom ten symbol a ten umělec, ale zajímá nás taky ten člověk, ten mladý muž, a trochu starší muž. A snažíme se udělat něco takového trochu nekonvenčního, aby jsme se toho tajemství Kafkova dotkli. A pro mě je to zvlášť důležité, protože já jsem četla Kafku, začala číst Kafku, když mi bylo 15. A v podstatě se stal pro mě tím nejdůležitějším umělcem a taky trochu bratrem. Takže když jsem zvolila FAMU jako školu, kde chci studovat, tak jeden z důvodů byl, že Kafka byl tady v Praze a že budu, třeba ho najdu nějak. Tak
vzalo mi to hodně času, ale díky Šárce tady, která v podstatě ten nápad se mnou sdělila, tak myslím, že konečně třeba tou šanci budeme mít. Takže doufám, že to bude vzrušující film, riskantní a potřebuje třeba ještě větší odvahu než hranice. Těšíme se na váš další. Napsal Marek Epstein, to ještě tak můžeme říct. Hmm. A začínáme točit duben květa. Děkujeme vám a těšíme se na váš další díky. Mimořádný počin. Gratulujeme. Šárka Cimbalová a paní režisérka Agnieszka Holland. Hezký večer. Posloucháte Radiožurnál. Dobrý večer vám Petr všem Bebiak, třem. Iva Kašpárková, Jestřábová, Rastislav Šesták a Petr Bebiak ještě jednou jako producent i režisér. Tak zopakuji. Dobrý večer a gratulujeme. Děkujeme, dobrý děkujeme. Večer. Děkujeme. Opravdu jste to nečekali? Tak tam je menší konkurence a tím pádem jsme tam tři seriály. Cesta do tmy, docent a matematika zločinu. Takže je větší šance. Matematika zločinu v té seriálové podobě je vlastně novinářský investigativní příběh. Ten příběh vyprávíte trochu jinak než původní podcast. Co vás na té kauze, na hlavní postavě, co vás na tom nejvíc zajímalo? Zaujímalo nám, já si presne pamätám, keď sme dostali tento podcast, Peter, to bolo ešte počas covidu a Peter mi potelefonoval, že má nejaký tip na zaujímavý podcast o boji vlastne jednotlivca proti systému a vlastne o tom, ako funguje vlastne spravodlivosť, ako fungujú súdy, ako funguje vlastne akoby politika v rámci veľkých vecí a ešte ten deň som si vypočul ten podcast a povedal som si, že wow, to je naozaj že veľmi zaujímavá téma, ktorá má ďaleko hlbší presah ako len jeden tento prípad, pretože hovorí o tom, akým spôsobom funguje justícia, vec, ktorú každý z nás môže nejakým spôsobom stretnúť a na ktorú sa musí spoľahnúť. A vlastne o tomto systéme, o tom, ako jednotlivec bojuje proti systému, tak táto vec ma na tom veľmi upútala. Petr ostatní moudře mlčeli, takže chtěl jsem využít příležitost. Vždy je podle mě jako kdyby důležité pro diváka vidět ten boj. To, že se někdo nevzdává a jednoducho jde a urputně jde za tým, aby dosáhl to, po čem touží. A hlavně proti té mašinerii, která v jednom momentě a v jednom případě zrazu zlyhala. A to je velký problém, keď zlyhá něco, na co se vy spoliehate, že má fungovat bezchybně. Hlavní postavou je novinářka, které ten případ zasahuje i do osobního života. Je to možná v něčem obrácený ten stereotyp detektiva, ať už noárového nebo jakéhokoliv jiného, někdo, komu ničí život případ, který vyšetřuje, tak tady je to žena, ten, kdo narušuje to soužití tím, že umanutě jde za nějakým případem a za nějakou spravedlností. On má viacej liniek, pretože jedna linka je práve ten príbeh novinárky a ako sa ona musela s tým vysporiadať, ako to musela pretlačiť vlastne, aby sa to dostalo von, aby sa o tom vedelo. A druhá linka hlavná je práve ten prípad a ten je vlastne rozprávaný cez toho Tomáša Tomana, človeka, ktorému sa tento prípad stal. Takže vlastne týchto viacej línie, ktoré sa tam dostávajú, sa spájajú a dokážu prerozprávať tento justičný omyl. Já bych se chtěl zeptat i vy, Kašpárkové, Jestřábové, proč nic neříkáte? Proč nic neříkám? Oni to říkají moc pěkně. Ne, já bych jenom chtěla říct, že vlastně kluci s tím námětem přišli s tím podcastem a mě to vlastně zaujalo hlavně z toho důvodu, že jsem moc dobře znala ten podcast, který se jmenuje Stejně a ve své době byl naprostým fenoménem. Teď už je true crime všude, kam se podíváte, ale v tu dobu to byla první vlaštovka, vzbudilo to ohromnou senzaci. A to téma je, samozřejmě má přesah, navíc se to děje opakovaně, to, o čem matematika zločinu pojednává, že vlastně posudek nějakého soudního znalce ten soudní proces ovlivní naprosto zásadním způsobem a dost často i až tragicky. Takže to pro mě bylo zásadní a taky jsem si říkala, že ten podcast je natolik vlastně zajímavě strukturovaný, že jsem byla zvědavá a těšila jsem se na to, jak to pojmem, aby jsme to vůbec mohli do té minisérie adaptovat.
patrně první český lev pro dílo natočené podle podcastu jako původního námětu. Myslím si, že to tady ještě nebylo za těch 31 let udílení téhle ceny. Nechci vám do toho vstupovat, ale rozhlas má spoustu podcastů. Kdybyste potřebovali látku na další film, tak si můžeme zavolat. Určitě, pošlite. Mám chybu systému, Vinohradskou 12, pardon. To je možná přihrávka na další otázku. Petr Bebek je takový žánrový chameleon. Vy jste točil mysteriózní filmy i seriálová díla, filmy s nějakou akční složkou, kriminální, zkoušíte různé žánry. Pohádky. Pohádky, historické, historická dramata. Co vás láká na tomhle střídání žánrů? Nudil byste se, kdybyste se věnoval jednomu žánru nějak soustavněji, anebo je to něco úplně jiného? Je to to, že ma to nutí něco se vždy nové učit. A tím pádom, jako keby nezostávat na jednom místě, ale vždy se pokušat do toho žánru a hlavně si ho osvojit, najít jeho kvality a to, co mě vyhovuje a to se pokusit dostat von. Ještě romantickou komedii si nenatočil. Tu asi nenatočím. Já natočím, ale ještě chystáme vlastně, co jsme nerobili, je hudobný film a muzikál, takže vlastně to máme teraz jakože zárez, že to teraz chystáme a připravujeme. Před vámi byl animovaný film, pozor ještě. Ano. Animovaný film, například do té pohádky, do toho animáku jsem robil slovenský dubbing. Takže tam jsem daboval takého toho zlého alebo starého domovníka. A to s tím muzikálem bylo myšlené vážně? Naozaj, ano. A co k tomu už dokážete teď říct? Teda... Nič. Zatím nie, lebo ještě je to teraz v také té fázi tajné. Teraz se to připravuje, ale vážně nad tím uvažujeme a už máme aj scenaristu, který píše, máme látku, která by to mala být a myslím si, že to bude velmi zajímavé. A píše něco, co směřuje k celovečernímu filmu nebo k nějaké seriálové? To bude celovečerní film. Celovečerní film. Tak se máme na co těšit. My vám blahopřejeme. Matematika zločinu, Petr Bebjak, Iva Kašpárková, Jestřábová, Rastislav Šesták. Děkujeme. Děkujeme. Hezký večer. Díky, gratulujeme. Posloucháte Radiožurnál, vysíláme. Ano, Elektra přichází jako na zavolanou, tedy ještě ne, ještě se musí paní režisérka napít vody. A teď přichází s cenou Magnesia za nejlepší studentský film. Daria Kaščeva, dobrý večer. Dobrý večer. Jak se máte? No, jsem nervózní. Vlastně jsem chtěla říct ten vzkaz, který je pro mě hrozně důležitý a myslím, že je hrozně důležitý i pro filmový průmysl, ale byla jsem přerušena, tak jsem z toho dost nešťastná. Jaký vzkaz? Já jsem měla vzkaz, který se týkal podmínek pro pracující ženy autorky a jaký mají podmínky vlastně teď současně v České republice, nebo jak je to složitý být matkou pracující, matkou tvůrkyni, nebo se rozhodnout pro tvůrkyni, jestli může být matkou, nebo aby obětuje mateřství, nebo musí obětovat vlastně tvorbu. No, chtěla jsem to sdělit, protože i na Elektře jsme měli zkušenost s tím, že jsme měli 4 matky na našem natáčení a nebylo to vůbec jednoduché, ale já si myslím, že vlastně každý musíme mít podmínky pro to, aby každá žena a matka mohly pracovat, ale byla jsem přerušena. Kdo vás přerušil? No, asi režisér toho celého. Myslím, že to bylo spíš z časových důvodů, protože když se podíváme na bodový scénář, tak už řečeno s divadlem Sklep přetékáme do basketbalu. Ale mohla jste to říct aspoň v živém vysílání Radiožurnálu. Takže jo, to, co jste to si připravila, radost. Rozhodně nezůstalo ladem. Ale je to něco, co s filmem souvisí, protože Elektra je o elektřině komplexu, možná víc než o Elektře jako takové, z toho klasického příběhu, z toho klasického dramatu. Je to film, který vypráví o vztahu k otci, o nějakých současných dilematech, krásy života, vztahu pocitu. Je to film, který má hodně rovin, vyjádřených i různými výtvarnými, animačními nebo hereckými technikami. Jak byste to shrnula třeba pro posluchače, kteří film ještě neviděli, tu pestrost a dynamickou stránku, kterou na Elektře obdivujeme?
No, Elektra bych řekla, je to taková mozaika a vlastně jsem i vytvářela i ten scénář a to vytvarno vlastně byla takovou hrou. Ty vizuální mozaiky, mozaiky psychoanalytické, mozaiky emocí, mozaiky vlastně toho, co se od ženy očekává ve společnosti v z pohledu na krásu. No a je to přesně tak vlastně, myslím, že jste to shrnul lépe než já. Je toho tam na krátký film, ačkoliv Elektra sahá k půl hodině skoro, je tam toho hodně. Vlastně nejsem daleko od toho říct, že cena za studentský film je pro Elektru trochu málo. No, je to pro mě úžasný, protože je to stejně studentský film a vytvářel se v rámkách školy a škola vlastně nás v tom hodně moc podporovala, protože bez školy, já si myslím, nevím, jestli by to bylo možné vlastně stvárnit, protože jsme mohli točit 4,5 měsíce ve studiu FAMU, což není úplně vlastně klasický, ale škola byla hodně velkorysá, proto vlastně mám rád, že v tyhle ty kategorii je ten film oceněný a že jsem mohla i poděkovat škole. My vám blahopřejeme. Děkuji. Gratulujeme. Užijte si dnešní večer. Děkuji za Elektru. Režisérka snímku Elektra Daria Kaševa. No a my jsme u kategorie nejlepší. Michal Pavlíček, dobrý večer. Nevím, jestli bych zrovna v tvé situaci mohl říct Tancuj Matildo. Protože Michal přišel... To bych spíš zpíval Purple Rain. Michal přišel o fialových... Je to fialová, je ne? Je to fialová. O fialových berlích, ale musím ti říct zase, že jako rocker dbáš na detaily, protože motýlka a kapesník, dívám se, co ještě, a šerpů. Ano, máš v barvách... Berlí? No já to berli už asi půl roku takhle nosím, takže ono to je taková opora současný imič teďka, ale doufám, že přestanu za nějaký. Nechci nalížet do tvojí zdravotní dokumentace, ale proč chodíš s berlemi? No, protože jsem absolvoval operaci a předtím jsem nějaký potíž, takže prostě to, pojď dál. Jdeme dál, pojďme tedy k Tancuj Matildo a hudbě. Tancuj Matildo je komorní drama, třígenerační, ale dvě generace jsou tam hlavní. Drama o hlavní postavě postižené Alzheimerovou chorobou, čili nelehká témata. Jak se k tomuhle filmu dělala hudba? Nebylo to úplně tak snadné, protože já, jak jsem poprvé viděl ten film, tak ten film vlastně i bez té muziky byl velmi silný. Jako vlastně. Přiznám se, že mi vyhrkly slzy na konci a o to vlastně byla citlivější práce s tou hudbou, jakým způsobem do toho tu hudbu ponořit tak, aby už to nepřepálila ty emoce a zároveň vytvořila nějakou takovou zajímavou atmosféru na pozadí toho vlastně dramatického, tragikomického příběhu. Ty už si natočil muziku k řadě filmů, to jsou stovky, možná tisíce hodin, těžko to dopočítat. Tady ti to naskakovalo jinak u tohohle snímku než u těch dalších filmů? No, jinak ne, ale chvilku jsem hledal tu řeč, jako prostě ty hudby, tu tvář, protože to bylo velmi, jak říkám, křehký téma a člověk se snažil vlastně ten film jako nějakým způsobem lehce umocnit, ale přitom prostě... Tu hudbu, kterou jsem dělal, byla taková prostá, spíš taková křehká, takový pianový témátka, jemný prostě. Ale bylo to pro mě zase silná inspirace s Petrem Slavíkem z režisérem. Jsme spolu dělali asi 17 filmů, jo, takže jako televizních, jo, takže my se známe a Petr ví, co ode mě může čekat a jsem rád, že jsem zase s ním po dlouhý době, po 8 letech znova mohl dělat něco. Je to pro skladatele výhoda nebo nevýhoda, když přichází až k hotovému, k nějakému třeba hrubému střihu filmu? Je to lepší to vidět, než samozřejmě ta zásadní informace, že si to člověk jako přečte, o co jde, vlastně, aby jako nějak se do toho dostal a vlastně řekl, jo, to chci dělat. Ta samozřejmě je i na tom scénáři, ale důležitý je opravdu to vidět, protože když člověk skládá, vlastně má to přímo před sebou ty věci, tak
prostě nějakým způsobem ví, co líp funguje, jakou orchestraci má zvolit, jestli to bude komorní muzika, nebo jestli to bude symfoniák, nebo jestli to bude u kytary. A vlastně si to vyzkouší a je to pro mě lepší to dělat přímo na ten obrázek, než dělat témata jakoby do šupíku na základě scénáře. Jo. Ale ten scénář je důležitý jako prostě přečíst, aby člověk vlastně se seznámil s tou látkou a trošku o tom přemýšlel. Jak by si jako autor chtěl, aby divák vnímal filmovou muziku? No já, když jsem byl úplně jako mladý, to kluči na Big Beaťák, tak můj nejoblíbenější film byl Zvětšeně, tak kde hudba není. Takže ono to na to není žádný vlastně recept, jako jak je, co je lepší. Jo. Vlastně u některého filmu člověk tu hudbu nevnímá a vlastně funguje neuvěřitelně. A u některého filmu ta hudba prostě je jako obrovská záležitost, která opravdu pomáhá a táhne ten film, jo. Ale to závisí na žánru a na tom prostě. Já osobně mám radši ty hudby, které se jako přímo takhle nevnucují tomu, že vás cucne ten film nebo celý to dílo jako celek. Jo. Že neříkáte, hele, tohle ta muzika se mi líbí. Takhle to ale je fakt, že jsou filmy, které mají takové melodie, jako Morricone a tak dále, jako člověk vidí Tenkrát na západě, tak to prostě pořád, jako to prostě funguje jako s těma silnýma, krásnýma melodiema, které jsou dominantní. A máte případ nějakého filmového soundtracku, ať už by byl jako žánrově položený jakkoliv, který jste u filmu moc nezaznamenával a pak, když jste si ho poslechl samostatně, tak teprve jste nějak rozeznal a docenil tu hudbu? Nebo já, tohle nefunguje? Já si myslím, že těch skladatelů a těch hudek filmu je strašný kvantum a je to opravdu jako věc taky, jak každý člověk jako to vnímá svým vkusem, ale já třeba mám rád hudby třeba Phil Glass, jo, který má tak specifický výrazový svůj prostředek, ten svůj podpis na tom světě, že to prostě mě vždycky on prostě natchne, mám to rád tenhle ten třeba. Jo. Takže minimalismus Filipa Glasse. To je taky a hudba, která svůj ovládá filmy některé. Michal Pavlíček a výběr jsou na tom teď jak? Pražský výběr. No, máme začít hrát za měsíc někdy a půl, tak doufám, že se už z těch otěží berlí jako dostanu, takže snad to bude, já věřím pevně v to, že jo. Sestava se tedy vůbec nemění. Sestava je původní jako přes 40 let. Takže to je neuvěřitelné. To je neuvěřitelné. Michal Pavlíček, blahopřejeme ti k Českému hudu. Děkuju, těšil mě. Gratulujeme. Tak Michal Pavlíček se teď... Dobrý večer, vítáme vás. Dobrý večer. Můžeme vám říkat mistře? Chopte se mikrofonu, prosíme. Já bych vám chtěl říkat mistře, pane Smutný. Můžete mi říkat mistře, už nejste sám, už mi to taky někdo říká. Fakt jo. Tak to vám nechci říkat mistře, když nejsem sám. Moc vám blahopřejeme. Já děkuji. Jaké to je? No tak... Víte, ono... Já se tam cítím líp za kamerou, než na pódiu. A... Tady jste v rádiu, tady je to pohoda. Tady je to rádio. Tak to je fajn, tak to zase můžu mluvit. No je to dobrý, no, co bych si povídal, ale nedá se, jako mě teda to, že přišli dva Mexičani a předali mi cenu, tak to si myslím, že je ta režisérská hravost a ta výjimečnost. To si myslím, že bylo moc hezký. My jsme to neviděli. My jsme to neviděli. Ne, my jsme tady. No ne, on přišel Honza Svirák s Václavem Marhulem, měli kytary. Byli jako Mexičan. Měli ty sombrera a zaspívali mi si písničku Kukuru kuku, Vláďo náš a předali mi toho kudrnáče. Jo. Takže
dva ze vašich stálých spolupracovníků, režisérů, se kterými jste toho natočil víc, a datoví novináři Českého rozhlasu před pár dny spočítali, že jaký film obsahuje nejvíc držitelů Českého lva v jednom, a je to Mazaný Filip. Mazaný Filip to byl, víte, jako já bych mohl vyprávět o každém tom filmu spoustu věcí, protože Mazaný Filip, to byl vlastně první film Václava Marhoula. Když mi to řekl, že bude točit celý film v ateliéru, tak já jsem jásal a on mi pak řekl, no jo, ale bude to na 16. No a já to jsem si nedovedl představit, protože všechno se dělalo na 35, že jo. Ale nakonec, říkám, film dobře dopad a byl to začátek naší spolupráce, která potom vedla k Nabarvenému ptáčeti. To je taky tak výrazný film i ve vaší filmografii, že se skoro sluší ho zmínit. No ne, no tak to bylo, byla nádherná práce černobílá a zase tam ten Václav Marhoul udělal spoustu věcí, že jsme to tušili po 10 dnech, rok a půl a kontinuálně, takže i v tomto byl ten film výjimečný pro mě. Že film se točí na přeskáčku, když se tohle se točilo od prvního záběru až do toho, já nevím, 15. tak to bylo proto, no. Po Strništi Bos má černobílou verzi i barevnou. No, co jsme si dovolili takový zahrát s tím. Postrniční Bos má zajímavou historii, že to je... My jsme s Honzou poprvé točili digitálně, myslím, Postrniční Bos až. My jsme všechno dělali na film předtím. A tohle, tenhle film Postrniční Bos, když Honza chtěl ho přepsat na film kvůli archivaci, tak ten film nešel přepsat, protože měl takový jasový rozsah, že se to nedalo, že se ho do toho filmu jako nedalo přepsat bez nějakých úprav, které se pak nemohli udělat. Jo. Takže vlastně ten digital tenkrát nám posloužil docela dobře. Pane Smutný, blahopřejeme, mistře, blahopřejeme. Bylo nám ctí, přejeme pevné zdraví a mějte se moc hezky. Děkuju, pánové. Gratulujeme. Gratulujeme. Posloucháte radio. Tvůrci snímku Volha. My jsme tady o Volze už dneska mluvili, protože to není první český lev dnes večer pro tenhle seriál. A mluvili jsme i o tom množství ohlasů, které na Volhu přišly. Je jasné, že tvůrce těší, když ohlasy jsou, když jsou různorodé, když je o čem mluvit, je to lepší, než když je mrtvo nebo nějaký tichý konsenzus. Co z těch reakcí, ale byly věci, které vás třeba nejvíc překvapily, co jste si nedokázali představit na základě tématu nebo zpracování, že přijde od české společnosti? No, mě nejvíc překvapily reakce na Standu Pekárka, na tu postavu, kterou my jsme koncipovali jako zrůdu. Standa je sice zábavný, krásný, mladý, ale je to prostě hyena. Jo? A nejenom, že spousta jeho hlášek zlidověla, ale v určitý části společnosti byl vnímaný jako kladný hrdina, což je samozřejmě částečně vinou v uvozovkách Krištofa Hátka, který je nesmírně charismatický, ale částečně to má kořeny taky někde jinde a to vůbec nechci teďka rozkrývat, to by bylo na díl. Díváte se na to podobně? Pane Pachta, nebo vás překvapilo něco jiného? Mě překvapilo, kolik je tady odborníků na tu dobu narozených po roce 90 a často z řad filmových kritiků. Ale to už jako je taková věc, kterou my filmaři musíme počítat a spíš se nad tím pousmát. Já jsem teda hrozně rád, že Volha obecně rozvířela nějaký stojatý vody kolem vůbec televizní tvorby a vůbec kolem období normalizace a ostatně i ten výsledek, že dneska zabodovala v X kategoriích je důkazem toho, že to není špatný seriál a že opravdu mělo smysl tohleto téma zpracovat. Minimálně myslím, že my s Josefem
jako ty nejhlavnější tvůrci jsme si takhle nějak pro sebe nebo vlastně přes nás, pro ostatní jsme si chtěli zpracovat a vyrovnat se s tématem normalizace, protože jsme cítili dluh, že tohleto téma nebylo doposavať zpracováno tak, jak by mělo. Jene Josefe, bylo silné nutkání přemýšlet o Volze 2? Ne, nebylo. My jsme to od začátku koncipovali jako minisérii, dokonce z začátku úplně jako film. Potom nám to trochu nabopnalo, ale je to uzavřená záležitost. Vrátíte se k nějakým kriminálním námětům teď třeba? Protože ty vás provázely dlouhou dobu, proto ano, se na to ptám. Výhledově připravujeme Octopus 2, to je to nějak z logiky věci zešlo. Nicméně potom máme ve vývoji věci, které nejsou čistě kriminální ohrožení. Chceme s Josefem připravujeme i jiný žánry, než je detektivka nebo kriminálka. To portfolio je v tuhle tu chvíli velmi pestrý, rozšířený. Ale pravdou je, že vždycky aspoň někde pod Prahově tam něco z toho zločinu je, ale není to v prvním plánu, není to ta hlavní linka, není to ten hlavní žánr, který by to vedl. Jaká je spolupráce s Českou televizí dlouhodobě pro vás jako pro tvůrce? Čím dál lepší. Čím dál lepší. Dobře. Teď už bezvadná. My vám poděkujeme a poblahopřejeme ještě jednou. Volha, hlavní tvůrci Jan Pachl a hlavní producent Josef Vývek zvítězili v kategorii nejlepší televizní seriál. Co jste říkal? Jaroslav Kaminský. Dobrý den. Vemte si mikrofon třeba tenhle. Dobrý den. Dobrý večer. Bod obnovy. Váš druhý český lev. Zátopek, připomeňme. Ano. Byl váš první český lev. Zátopek a bod obnovy, dva velmi různé projekty. Jo. Žánrově, tvůrčím zázemím a tak podobně. V čem spočívaly rozdíly i v té vaší práci na těch projektech? No samozřejmě ty rozdíly byly jako z toho žánru vyplývající, ale mě vlastně ta nabídka, která přišla od jednak producenta, jednak od režisera, strašně lákala. Film science fiction, kde to najdete prostě? Musel byste odjet někam mimo Evropu de facto, abyste si něco takového střihnul. Takže vlastně to bylo tak lákavé a byla to tak hezké dobrodružství, že já jsem strašně z tomu rád. Zároveň to byla práce s tvůrci o poznání méně zkušenějšími, protože na bodu obnovy pracovala svým způsobem nová generace českých žánrových tvůrců, tak možná jste pro ně byl i nějakou jistější rukou ve vedení toho střihu a v té závěrečné fázi vzniku filmu? Já to nevím, to musíte se zeptat je. Já myslím, že to je jaksi vždycky otázka koprodukce a různých takových věcí, které se do toho, ten projekt strašně dlouho vznikal. Vlastně se asi 6 let trvalo, než se to podařilo dofinancovat. My jsme minimálně 2x už se domlouvali, kdy to začne, a ono to nezačínalo stále. Takže jako u takových projektů vždycky bývá, že trochu to složení lidské toho štábu je poměrně vlastně otázka, no ne náhody, to zase nebylo tak, protože já jsem u toho projektu byl vlastně po celých těch 6 let, co on se chystal k tomu natáčení, ale byl jsem strašně rád, já strašně rád poznávám mladé tvůrce, teda velice často s nima pracuju a mě to strašně baví. V případě takhle epické science fiction na české poměry stál jste před volbami ve střižně, zda něco vystřihnout nebo nevystřihnout, protože to jsou jako efektní i třeba náročné, i finančně náročné záběry, ale máte pocit, že to brzdí spát příběhu nebo něco podobného? Byla to tam nějaká tahle Sofína volba? Takhle ne, to jsme vlastně byli... Dobrý den. Tak se zváte, ne? No samozřejmě. Já bych jenom řekl posluchačům, že tady vítáme dalšího držitele českého lva, Filipa Marka, který byl s kamerou... Kameramanem. Zdravím všechny posluchače. U téhož filmu Bod obnovy. Takže vlastně, to víte, když se na to ptáte, to je vždycky jako zajímavá věc strašně do toho takhle vstoupit.
ale my jsme asi ty technické otázky tak moc neřešili. To znamená, my jsme museli je naplánovat, ale já pokud si pamatuju, neměli jsme tolik záběrů vlastně, že jsme je najednou... Ne, vlastně ne, já jsem to říkal i právě teďka vedle, že vlastně my jsme si třeba během natáčení jsme dělali takovou věc, že jsme si na monitor kreslili, jak budou vypadat ty domy třeba v záběru, tak úplně jo. Jako banálně fixem. Vezmete si fix, máte záběr a natočíte na takový a nakreslíte si na to sklo, jak bude ten dům, ale vlastně těch záběrů tam nebylo nakonec tolik. My jsme se tak jako snažili to spíš hrát přes nějakou jako přes nějaký vyprávění a nějaký jako jazyk. Ale fakt, že byli tehdy v době natočení byli naprosto plochy a my jsme si museli nějak imaginárně představit, že to ano. Bude trvat třeba 5 vteřin a ano. Že ten 5 vteřin to vydrží nějak. Jo, že ten svět bude natolik zajímavý, natolik lákavý, že vlastně... A myslím, že se pak třeba stávalo, že to neustál, ne? Nebo že se muselo něco prodloužit kvůli tomu, ale že ten dům málo. Jsme třeba viděli málo nebo víc. Málo, jo. Není u science fiction, jako je bod obnovy, určité riziko, že ty efektní exteriéry potom střídají o poznání míň efektní interiéry, prostě obyčejnější kanceláře, byty a další místa a člověk tohle jako tvůrce těžko balancuje? Určitě dobrá otázka. Tu jsme si pokládali fakt každý den víceméně. Takže myslím si, že jsme se snažili naopak v těch exteriérech jít jakoby trošku níž, aby jsme se nějak vyrovnali těm interiérům, na který vlastně máme peníze a můžeme je nějak jako utvořit zajímavě. Takže vlastně tuhle tu otázku jsme si kladli fakt furt a myslím, že to bylo jako stěžení věc, aby ten svět byl jako uvěřitelný vlastně. No, u těch interiérů zase byly nějaké ano. Trikové věci ano, jo, s postavama. Ano. Takže vlastně tam ten. To science fiction bylo v tom, jak se tam vlastně přetváří ta postava, nebo vlastně... A nebo v nějakých těch technologiích způsobí no. Práce při tom vyšetřování, třeba co používají a tak. Mm-hmm. Nechali byste se zalohovat? Já asi ne, teda. No, taky asi ne. Ale záleží. Proč ne? Asi ne. To je jenom 48 hodin, tak jako, kdyby to bylo... Kdybyste chtěl na díl. No, samozřejmě. Když tak na díl. Na díl, rozhodně. Přesně tak. No jak dlouho tak? No, minimálně na 3 měsíce. Nebo jako hibernátus. Jo. Já se na to ptám samozřejmě proto, že zjišťuji, jestli ty otázky, které se pokusil položit film, jste si nějak sami kladli, anebo jestli jste se soustředili na tu řemeslnou stránku a tohle vám bylo trochu fuk třeba. Já myslím, že pořád a myslím si, že třeba Robert mi vždycky říkal, že je velký zastánce, že by se hned zálohoval. Že vlastně to technologie. My jsme to měli stále jako vlastně, museli jsme na to myslet, tam bylo těch 48 hodin ano. A ono se to tam odpočítávalo různě tak, takže vlastně vědomí toho, že s těma postavama je to tak krátká doba, to jsme měli po každé. Mm-hmm. Vlastně po celou dobu toho filmu. Předpokládám, že kameraman na otázku, jestli by mohl a chtěl pokračovat se science fiction, když je to vlastně tak jako raritní příležitost v Česku, že by ta odpověď určitě zněla ano. Pozitivně, určitě. Určitě bych chtěl zkusit něco dalšího podobného stylu. Už jenom, že máte možnost vytvořit nějaký svět, který jako tady není a... A věnovat se obecně žánrové tvorbě, když tahle příležitost bude. Myslím si, že taky určitě. Je to únik od reality i pro kameramana? Těžko říct, to bych asi tak tomu neřekl, ale myslím si, že je to nějaký zajímavý krok třeba v té české kinematografii. Ten žánrový film vlastně je tady strašně spoře obsazovan nebo jako tvořený, což je trošku škoda vlastně mi přijde. A patrně po něm roste poptávka, o čemž teda svědčí jednak festivalové projekce, kde žánry jsou zastoupené asi čím dál tím víc, taky i podmínky té domácí kinematografie. Takže taky uvidíme, jestli se něco třeba trochu mění v současné době. Tenhle ten žánr potřebuje hlavně peníze. Jako to vlastně, i když teď, když přichází ta umělá inteligence, možná to nebude tak strašně zase složitý. To je pravda. Možná tu nebudeme stát pak za 10 let takhle. To asi ne. My tu nebudeme stát. Ani vy tu nebudete stát. Nikdo tu nebude stát. Jenom Rudolfinum tady zbyl. Rudolfinum možná, tady bude možná stát. To je zajímavý fenomén umělá inteligence. Asi jako to ovlivňuje částečně už i vaše profese, střih i kameru možná. Moc ještě ne. Myslím si, ale pravděpodobně v nějakých určitých malých žánrech to přijde. V některých věcech myslím, že ještě stále ne. Možná zaplať pánbu. No. Blahopřejeme vám k českým lvům. Díky za rozhovor. Děkujeme moc. Tvůrci filmu Bod obnovy, střihač Jaroslav Kamiňský a kameraman Filip Marek. Děkujeme. Díky. Hezký večer. Tak a jsme u Katky. Já se tady odložím leva. Leva? A řekněte nám, od čeho jste začínala psát scénář Němých tajemství. Co byla ta situace, ten spouštěč, co vás na tom nejvíc zajímalo?
Tak ten spouštěč byl vlastně jednoduchý. Zavolal mi pan producent Jiří Tuček, že by potřeboval scénář. To je výborný spouštěč. Obzvláště v době covidu, kdy filmový průmysl tak jakoby měl takovou drobnou přestávku, tak mi zavolal se zajímavým tématem. Nechci to téma prozrazovat zase pro lidi, kteří film neviděli, ale vtipné na tom je, že vlastně my jsme si takhle telefonovali, já jsem pak doma napsala scénář, poslala jsem mu ho, po telefonu jsme pak hledali režiséra a my jsme se poprvé s panem producentem viděli na premiéře. Fakt? Jo, opravdu. Takže jste to od začátku psala s tím, že jste věděla, že vy to točit nebudete? Takhle, na začátku ještě jsme třeba o tom uvažovali, ale tam bylo zase zároveň jasné, že já v té době, kdy se film měl točit, už jsem měla naplánovaný jiný projekt a na druhou stranu ve chvíli, kdy film má finance a může se natočit, tak by se natočit měl. Takže jsme se dohodli, že je prostě důležité, aby vzniknul. A já jsem vlastně hrozně ráda, protože někdy je to takové jako osvobozující, když píšete scénář a nemusíte se až tolik zabývat tím, jak se to natočí. Když se takhle na premiéře poprvé setká scénáristka s producentem, padnou si kolem krku? To by bylo dost složité, protože pan producent Jiří Tuček je mnohem vyšší než já. Já bych mu musela vyskočit kolem krku, ale to bych si nedovolila. My jsme se tak spíš poprvé hezky, slušně seznámili. Jak velké jsou změny ve filmu, tak jak jsme ho hotový viděli, oproti tomu scénáři, který vy jste napsala? Vzhledem k tomu, že si je neuvědomují, tak nebudou obrovské, ale také je možné, že byli v těch změnách tak přesvědčiví, že si to prostě nepamatuju. Co píšete teď? Teďka píšu seriál o mladé rodině, která se rozhodla, že si nechá donosit dítě Gruzínkou. Je to taková jakoby... Takže téma vlastně... surogátního mateřství? Ano. A je to taková love story o rodině. Love story, to je filmový žánr? Love story? Už se zase... Romance, love story, proč ne? Aha. Každý správný film má love story. Nemusí to být nutně ten jednoduchý model. My jsme to teda ještě trochu zamluvili, ale mě zajímalo, co byl ten paralelní projekt, který vám neumožnil točit Němá tajemství. Film Buko. Buko, aha. Ano, takže zatímco já jsem připravovala Buko, Tomáš připravoval Němá tajemství. Tohle je druhý lev, třetí lev, ne? Dnes večer pro Němá tajemství druhý. Ne, druhý. Ale pro vás už třetí, ne? No, myslím, že jo. Nemáte to spočítané? Tak ono je to u nás trošku složitý, protože třeba za nejlepší film můj je druhý, protože za nejlepší film dostává producent, dostal ho po právu Honza Svěrák za Tajnosti, anebo zase za Pustinu, tam je to úplně kolektivní dílo, takže jmenovitě můj druhý. Vy jste dobrý večer, dobrý večer. Myslím, že tady máme vítězku. Vytváří se nám tady fronta trochu. Fronta. Tak my se tak asi Alice, poděkujeme. My vám mnoho přejeme. Přeju děkujeme. Hezký večer. Alice Nelis, nejlepší scénář na Českém lvu. Gratulujeme. Němá tajemství. No a nejlepší smokingové šaty, pardon. Já jsem Jan Pokorný, budete moc mě těší. Nikdy. Dobrý večer, pane. Počkejte, vy tak hezky mluvíte, že si musíte vzít mikrofon. Můžete to říct ještě jednou, prosím vás. To... Jsem ráda, že vás poznávám osobně, děkuju. Protože vás dnes a denně poslouchám, zrovna dneska za Polenou a tak dále. Ráda to poslouchám, tento váš pořad. A jsem ráda, že tady na mě číháte a odpovím vám, na co budete chtít, ale jsem strašně dojata. Že jo? No strašně. Pavel Sladký, filmový recenzent Radiožurnálu, říkal, když to vyhrajete vy, ano. Tak my můžeme jít na pivo, protože vy to už domluvíte do konce. Tak já jsem epičtější, já mluvím ráda. My vás rádi posloucháme. Musíme vám poblahopřát. Děkuji celého srdce. Moc vám to přáli. Děkuju, moc krát vám děkuju. Je to životní role? Bezesporu. Zdá se, že jste se s ní prolnula skutečně neuvěřitelným způsobem a akademie na to nemohla nereagovat. Bože, já jsem teda tak jako, když třeba byla premiéra v Karlových Varech, nebo když jsme byli v Uherském Hradišti, tak když ty diváci tolik tleskali a ten film se tolik líbil, tak já jsem tak celkem neomaleně tam hned vystoupila. Já jsem říkala, já vím, že jsem šikovná, jo, ale že jsem takhle šikovná, že budu mít tuhle tu sochu, to prostě jsem vůbec, by mě to ve snu nenapadlo. 18 dní natáčení. Já se pouhých 7 dní jsem točila tu roli. Rozumíte, to je krátký čas. A vzniklo něco tak nádherného, lidé to milují a já jsem ještě takto obdarována. To prostě není možný.
a vaše ústřední role tím spíš, balancuje na hraně komedie a hororu. To pro vás byla přirozená věc, nebo jste zkoušeli různé stylizace, různé způsoby, jak vás nasnímat, aby to trefilo potřebnou hranu? Já si hranu. Osobně myslím, že já jsem trošku taková. Já jakoby, že jste na hraně komedie a hororu. Já si myslím, že jsem herečka, řekněme, expresivnějšího charakteru. Ráda žiju, prožívám, dávám divákům všecko, co ve mně je. Ale zároveň jsem i taky taková jakoby obstarožní žerteřka, která prostě ráda pobaví a ze sebe osobně já si velice ráda dělám psinu. To znamená, jo, je tam nějaká, nevím, nějaký černý humor mám velmi ráda. Takže jako tahleta Valerie je taková jakoby... trošku ze mě, trošku z mé maminky, trošku z jiných žen. Tam vemu vtip, tam vemu sebe, tam vemu svoji někdy protivnost. Já nejsem všeobecně oblíbený člověk. Takže takhle jsem tu postavu jaksi nějak zpracovala, ale tak jako ono to šlo, to je tou svobodou té tvorby. Ti režiseři vám dají obrovitánský prostor a můžete mluvit jak takzvaně, jak vám zobák narost. Nemusíte přesně dodržovat, rozumíte, tam je šlákfort a ten herec se musí chytnout a tak dále. My jsme pracovali, celý to bylo jako kdyby takový film hrou, bych řekla, až takhle hloupě, jo. To bylo prostě něco neuvěřitelné. Já jsem takový prostor a takovou svobodu snad ještě nikdy v životě nezažila. Diváci většinou na ten film reagují dost podle toho, jakou mají matku nebo tchýni nebo tu vlastní životní zkušenost. Ano. Probíráte to s nimi na projekcích, třeba co jste zmínila, i ty festivalové. To jste řekl velmi správně, ano. Musím říct, že třeba moji přátelé... Já mám takovou velkou partu homosexuálních mužů, kteří jsou takový, jakoby, jsou dojatí velice. Vidí, že ta matka to nemá lehký, že dělá chyby, jo, ale že bojuje a že tak ti jsou třeba více dojatí, než potom někteří třeba mladší, který zase ta matka baví, protože tam dělá spoustu takových jako vtipností, připije se a vypráví, jak nesla mrtvýho psa v koši nebo v kufru, že jo, a tak dále. Jsou tam takový a takový, jakoby, je tam všechno, je tam trošičku toho hororu, je tam trošičku toho psycha, ale já bych dokonce, nevím, jestli si to mohu troufnout, možná bych i řekla, že já dokonce vlastně, že v mém životě tohle to všechno i bylo a je. Trošku hororu, trošku psycha, trošku, jo, rozumíte, tyhle ty věci. Platí to, že je dobré, když má herec odžito, že potom má z čeho brát? Otvírat ty různé šuplíky. Ano, ale já už jako, řekněme, dívka v 60. letech, tak jsem na základě jistých jako tragických událostí v mém životě měla vlastně už jako hodně odžito, byť když jsem třeba jako herečka začínala. Já jsem vždycky na fakultě mě řekli, že jak jsem vysoká, že jsem anštant, že mám takový lehce zastřený hlas, ale mám silný hlas, že bych měla být spíš na velkých jevištích a tak dále. Vždycky jsem tam toužila být, jistou dobu jsem tam byla. Teď ovšem jako na stáří jsem v takových těch malých formách divadlo Husa na provázku, anebo Hadivadlo, především Hadivadlo je moje rodina, můj domov, no ale bez takového toho prožít, jo, odžít si, jak říkáte, to prostě, to potom herec necítí, nevnímá, nehraje, jenom dělá jako. Jak je jako, není nikdy dobrý. Jo, i když to je, víte co, to herectví je strašně, strašně složitá profese, to je profese o život. A právě i tím odžitým, nebo těmi vzpomínkami, tvoříte postavu, musíte se vrátit někam do dětství, najednou si vzpomnete na nějaké pády do tmy, katastrofy, které se staly a tak dále, protože to trošku ta vaše postava potřebuje. Takhle to prostě je. A já jsem teda jakoby z toho... cítit, žít tou postavou a prostě ukazovat dnešnímu publiku, které je takové jakoby odtažitější, víte co, tykavost a tyhle ty věci, dneska jako se na to ta společnost dívá trošku jinak, tak já mám pořád takový pocit, že já bych chtěla totiž jako jim ukázat, že můžete brečet jak blázen, řvat hystericky, jo. Můžete se týrat, trápit, že prostě to všecko, i tyhle ty věci k životu patří a že když to v té postavě je napsáno, tak že se ta postava takhle prostě musí hrát. A myslíte, že i Přišla v noci tuhle možnost teda divákům dává? A určitě.
tak ona je taková, ona si tam hraje na takovou paní, že jo, ona tak jako hovoří a začne tam zpívat a předvádí se a přitom jezdila v autobuse, tam do mikrofonu vyspěvovala turistům a to byla celá její herecká kariéra, ale udělala ze sebe ženu Lollobrigidu, prostě ona si to tak myslí, jo, ona je tam, ona se stane znalcem italského filmu, že jo, splete každý druhý příjmení slavných italských režisérů a to je všecko jako taková hra, ona jakoby trošinečku chce i tu ten Jiříček, ten syn s tou Anet, s tou svojí přítelkyní nebo ženou, tak pro ní jako, oni žijou jako nuda. Jo, oni si objednají to jídlo a oni si tam potom v tichosti čtou a všechno to mají takový uklizený a baba tam vlítne a přinese prostě nějaký vítr. Dělá kiksy, ale myslí to dobře. Chce to rozžít, jo? Takhle bych to řekla. Nemluvím moc? Ne, mluvíte skvěle, já jenom koukám, kdo tam byl ještě nominovaný. Byla tam Eliška Křenková, Regina Rázlová, Jana Plotková, Taťána Dyková, ano. Wilhelmová. Ano. To je konkurence jak blázen. Obrovská. A teď to mám já. A vy jste jim to natřela. Představte si, jak je to možné. Jako víte, co mi... Já vím, jak když je to možné, zasloužíte si to. Děkuji pěkně. Asi ano, nebo já si myslím, že jsem vážně byla šikovná, ale pochopte, já když my jsme to odpremiérovali v těch Karlových Varech, my jsme nesoutěžili, my jsme tam byli mezi těmi X filmy jako nesoutěžními a odpremiérovali jsme to, tak prostě ty diváci to přijali a byli velice nadšení a ty říkali, chodili za mnou a říkali, kde vás jako vyhrabali, kde vás vyklopali, kde vy jste, co vy jste. A já říkám, přátel, jsem Simona Peková, 35 let u divadla. A protože to prostě bylo tak, protože jsem si uvědomila, že těchto otázek bude pršet víc, takže když po tom filmu jsme měli tu diskusi, tak já vám, pánové, řeknu, jsem si tam takhle postavila s tím mikrofonem, uklonila jsem se a řekla jsem, prosím vás pěkně, 90% z vás o mě nikdy neslyšelo a vůbec mě nezná. Takže já jsem se narodila jako Simonka Vidláková, narodila jsem se jako pohrobek, neboť můj otec tragicky zahynul, nedožil se 30 let, narodila jsem se v Třebíči na ulici Nádražní 1A, prakticky na prvním nástupu. A teď jsem tady, abych vás těšila, tímto filmem přišla v noci a takhle jsem to dělala, pořád jsem to dělala, pořád jsem třeba opakovala, že jsem z té Třebiče, že jsem ta Simona, že když mě neznají, tak ať mě poznají a vždycky, když jsem se s nimi loučila, tak jsem ještě říkala, přátelé, ale teď už mě znáte, nezapomeňte prosím mé jméno, já jsem Simona Peková. Já jsem na té karlovarské premiéře byl, takže tuhle performanci na pódiu jsem viděl, můžu ji potvrdit a taky můžu potvrdit, že přímo v diskuzi na té projekci padlo od jedné z divačky, že se jí zdá, že je rozhodnuto o českém lvu. Pamatujete si to? Já si na to velice dobře pamatuji, ale to ještě nevíte, pane redaktore, co se dělo v tom Uherském Hradišti. Představte si, já jsem to vnímala, jako kdyby to byl nějaký jako fotbalový mač, jako kdyby třeba hrála Slávie a já byla nějaký Maradona nebo co. A to se bylo pořád. Pořád. Já jsem se klaněla až k zemi, oči navrch hlavy. Říkala jsem si, tak asi to je pravda, asi to není jako nějaký jako legrace, že teda tak třeba tentokrát to vyjde. Co když se pro vás dnešním večerem něco mění, že teď to nebude těch 90% lidí, kteří vás neznají, ale naopak? To si myslím, že už se jakoby dosti změnilo, ano. To musím říct, to jo. Média mají třeba zájem, píšu ty rozhovory s vybranými médií, ráda je dělám, mluvím pravdivě, protože já jsem vlastně už stárnoucí žena, která nemá moc co skrývat a spíš může něco říct, něco dát, něco předat. Takže to v každém případě se už trošku něco změnilo. Víte co, ale těžká věc je, na to se mě taky často ptají, já si osobně myslím, že ono to jakoby kariérně, zaprvé ten nemá moc času, jo. Dokolika tady budu? 80, 85 max? No tak to mám 15 let život, 16 let života před sebou a to není moc. A když mě osloví pan režisér a říká, Simono, já mám pro vás nádhernou roli, ale já pracuji na filmu 8 let, tak když mým 68, 9 dáte 8, přidáte 8, no tak to už je o berličce hnáty křivé. Já si totiž ale navíc myslím, že já jsem jako kdyby vyšplala na nějaké Kilimandžáru nebo Cameo. Jako takový obstarožní fénix jsem jako si odlítla z té špičky, ale zase na tu špičku sedla a nevím, jako jestli vyletím vejš a nebo nespadnu. Protože opravdu pro herečku mého věku najít roli není jednoduché, tak o to víc si této příležitosti vážím. Já tak z legrace říkám, že to je poslední příležitost před mou smrtí, ale to říkají většinou všichni, že to je takový hloupý brněnský humor, ale ono to tak nějak je něco mezi tím. To prostě tak je. Ale je takové slovo přehrát se.
Hele, já mám, pardon, já říkám Helen, nezlobte ne, se, takový významný ředitel, ředitel rozhlasu. Nejsem ředitel rozhlasu. Já vím, ale byl. Ne, no, to je jedno. No, to je jedno. Tak, tak já se nepotřebuji přehrát. Ne. Já umím zahrát všechno. Já umím zahrát s mladým srdcem, starou Jasně. babku, já umím zahrát energickou, já umím zahrát zničenou, zbořenou, polomrtvou, chcípající, umírající, odcházející. Já prostě jsem takhle vybavená. Jenom je to prostě o těch scénářích a o těch režisérech, aby našli prostě zalíbení, řekněme, jakoby v takové hodně citové herečce, která si dosti trvá na svém, to já zase scénáře čtu opravdu ne po cestě autobusem do Prahy, ale to opravdu si prostuduju a přirozeně nabídky také řeším, ale tím nechci říct, že mě teď prší nějaké nabídky, to ne. Máte ale vypnutý jako mobil možná? Mám, já jsem si ho ani nevzala. Víte co, já nemám internetové připojení, nemám chytrý mobil, já mám tlačítkový telefon, takže já se dorozumívám s okolím jenom orálně, anebo když píšu SMSky, já totiž velmi dobře píšu. A to mě prostě stačí. Mm-hmm. A doma si žiju tak hezky v takovém jako v divadle, jako ta exprese a ten prožitek a to hraní v té divadelní rodině. No a doma zase takový Jekyll Hyde, doma zase ta samota, já mám televizi, která se jmenuje Otava, je z 80. let minulého století a dá ten obraz jenom černobíle. Hodně čtu. Jaké máte rádio? Já mám rádio jako takové staré předválečné rádíko. Fakt? Ano. S tím magickým okem? Ne. Ne, ale jako takhle a takhle. Ano, takhle a takhle. Ano, a tady ano, dva knoflíčky a jinak dřevíčko takovýhle aha. a tady ty průduchy. A hraje, jo? No báječně, je. Báječně. Báječně. Já žiju rozhlasem. Já jsem totiž roky já pracuju. Teď už je to v Brně, už té práce tolik bohužel není. Už to ten rozhlas brněnský se stal jakýmsi satelitem Prahy, ale já jsem stovky bych dokonce řekla, mám za sebou dramatických věcí, rozhlasových věcí a tak dál. Já jsem dokonce dostala tu cenu neviditelný herec. No, a natočila jsem Adinu Mandlovou, dneska už se tomu smějí a to je opravdu neskutečně oblíbené. A díky tomuto filmu, protože jsem natočila toho mluveného slova moc, tak si ty lidi zase posvítili přes země ještě na to mluvené slovo. Jo, takže já jsem takový demiurg. Jo, já je vedu k umění jako takovému, poctivému, a které něco znamená. Trochu Kilimandžáro, trochu demiurg a Český lev za nejlepší ženský herecký výkon hlavní roli. Ještě jak jsem se díval. Paní Milko je takhle do očí zblízka. Ona má oči jako, jak se jmenuje ta herečka, jak hrála Cruelu v tom filmu o Dalmantinu. Ano, to někdo už mě říkal. No, tak zase neoriginální, dobře, jdeme dál. Vynikající herečka. Ale teď si vzpomenu tež. Každopádně gratulujeme. Přátelé, já vám tak strašně děkuju moc krát, že jste si se mnou udělali tu chvilku večer. A že mě to takhle přejete. Děkuji, hezký večer. Bylo nám potěšit. Děkuji, moc mi bylo potěšit. Mikrofon zanechte. Dobrý večer, pánové, mikrofony jsou vaše. A Jan Macola přichází. Dobrý večer. Všechno dobře dopadne, tak to je samozřejmě krásný název filmu, proto přijít se soškou, která reprezentuje, že to dobře dopadlo. Včelí meditace je tenhle film tak trochu. Nebo jak byste ho, pane Janku, přiblížil posluchačům, kteří ho třeba ještě neviděli? Já jsem vždycky říkal, že to je o sváru naděje s beznadějí. No a připletli se do toho včely, no. Připletli se do toho včely, které jsou ve většině záběrů toho filmu. Já teďka jsem strašně překvapený, že se neslyším. Promiňte, já jsem zaskočený. Dobrý. Tak nic. My bychom byli překvapeni, kdybychom vás neslyšeli. Takhle je to v pořádku. Ne, dobrý, tak ještě jednou. Chtěl jsem, abyste přiblížil ten film posluchačům, kteří ho třeba ještě neviděli. Je tam řada lidí, kteří svým způsobem nebo svým nějakým životním postojem uvažují o tom, co pro ně včely znamenají, v čem jsou včelstva paralelou společnosti, v čem jsou včely paralelou nějakého individua, nebo co všechno nám vlastně uvažování o včelách skrz ten film se nabízí. Tak jednak ono se blbě posluchačům přibližuje film, nejlepší je ho přiblížit divákům, že jo, pokud možno. Ale pokusím se. V podstatě jde o to, že prostě jsme nějak začali pracovat na tom výkonu jako lidstvo, jako furt něco drancujeme, furt něco jako potřebujeme víc a víc a víc a tím pádem jako se horší to, co tady bylo přírodní před tímhle naším úsilím, no, tak asi tak zhruba o tom ten film je, jakože by se dalo s těma včeličkama třeba líp zacházet, kdyby jsme nechtěli tolik medu a tak dále.
A vy ráčíte být včelař? Já neráčím být včelař, ale... ale samozřejmě jsem s mnoha včelaři byl ve styku už i před natáčením tohoto filmu. No, pár herců jest včelaři, mm-hmm. Jan Svěrák je taky včelář. Myslím, no, že David pan, Matásek... Pan Smutný, Vladimír pan Smutný, Smutný. Ano, Vladimír Smutný. Ano. David Matásek, který spíš jeho žena, chová včely. Pavel Kopta choval včely, než zjistil, že má alergii na včely. A to jsou všichni jsou v akademii, ne? Jsou všechno akademici, ne? Tak proto. Soudíte podle Stopujeme, co vedlo k vítězství. Aby pořád za co nám to dali. Všechno dobře dopadne. No, protože to víte, my jsme vůbec tím nepočítali v této konkurenci velmi dobrých dokumentárních filmů. Jaký je to film z pohledu producenta? Pro mě to byl, to je vlastně naše druhá spolupráce s Mírou Jankem. Poprvé jsme spolu vlastně natáčeli film, normální autistický film. A takže pro mě to byl velmi svobodný film. V tom, že vlastně na začátku jsme věděli, jakým směrem se vydáme, ale moc jsme netušili, kam vlastně dojdeme. A vlastně to byla jakoby metoda práce. A to musím říct, že mě na tom vlastně strašně bavilo, nechat se překvapit tím, co vlastně Míra jako tvůrce a člověk, který vlastně má opravdu jako strašně silnou vizualitu a schopnost vnímat poetický obraz, kam vlastně to téma jakoby dovede. No. Pro ten film je, myslím, taky důležité, kolik lidí tam o včelách uvažuje z nějaké tvůrčí perspektivy. Někdo pro ně vyrábí úl, někdo inspiruje svoji hudební skladbu včelstvem a včelým zvukem a tak dál. Je tam Vratislav Brabenec, který vlastně přestupuje mezi vašimi filmy, že tam je tahle perspektiva, možná i tohle mohla akademici zohlednit v tom hlasování, že právě jako tvůrci, umělci, lidé, kteří přicházejí s těmi včelami do styku, jsou tam důležitý element, ne? No možná jo, ale ta fascinace včelstvem tady existuje tisíciletí, jo, to už je prostě opravdu v těch starých záznamech možný jako zjistit, že to jako bylo něco úplně mimo jako chápání, už dá od pradávna a dneska jako se chlubíme, že to hodně víme, ale vlastně všichni přiznávají, že co se týče včel, tak všichni experti přiznávají, že známe tak zhruba 50% o tom, jak to funguje. Jo, že stále to je příliš velká záhada a velká fascinace. Ať všechno dobře dopadne. Ano. Hlavně, děkujeme. Že máte Lva. Děkujeme. Děkujeme. Miroslav Janek, producent Jan Macola. Blahopřejeme a užijte si dnešní Lví večer. No a my... Je tady s námi producent Petr Bílek. Dobrý večer, gratulujeme. Dobrý večer, děkuju. Tak jaký to byl večer pro bratry? Vlastně žádný český lev až no právě. Pro nejlepší to se skoro film. Dá říct, že jsem to opravdu nečekal, protože co si pamatuju, tak ty Lvy jdou za nejlepší film vždycky v kombu s režií a tím, že Tomáš Mašín za režii nedostal, tak jsem už byl na odchodu. Tak... Jste naštvaný? Ne, jsem v šoku. Opravdu jsem tak, jako kdybych se nabudal v autě, jednou jsem se nabudal v autě a vyjel na mě airbag, tak teď se cítím úplně stejně. Na vás byl airbag. To je teda solidní přirovnání. To budou titulky na Petra Bílka. No tak budeme rozebírat... My vám poskytneme první pomoc. Tyhle smíšené pocity. Teda. Jsem smíšený vlastně trošku, no. Jsem překvapený. Já samozřejmě jako budu... Jako děkujete a tak, je to jasný. Budu samozřejmě strašně rád, až se ráno probudím a všechno mi to doběhne. No. Teď jsem opravdu jako zmatený. Můra, která naráží do žárovky, se připadám. A na kterou... Jaké to bylo produkovat film, od kterého od začátku bylo jasné, že obsahuje nějaké kontroverzní historické události, něco, na co má každý Čech a každá Češka prakticky nějaký názor a že bude... velmi těžké nebo možná nemožné zůstat nějak nestranný, ačkoliv ten film, tak jak jsme i vyrozuměli z rozhovoru s tvůrci, chtěl si nějakou míru nestrannosti zachovat? Chtěl, určitě. My jsme nechtěli dělat film pro příznivce mašínovského odkazu nebo pro odpůrce, nechtěli jsme z toho dělat Majore Zemana s jiným znamínkem politickým, jakoby, jo. To vlastně bylo jasný hned od začátku. A tu kontroverzi upřímně, my jsme si vlastně nepřipouštili. Všichni mi říkali, to bude složitý, kontroverzní, nebojíte se toho. Jako je to prostě příběh jako blázen a tak co jiného by měl filmař dělat, než jít po tom, co je tady jako největší
myslím si, příběh novodobí historie, takže v tom, tohle jsme si nepřipouštili, tu kontroverzi. Trošku to potom doběhlo, když jsme si říkali, jestli to, jak to marketovat pro diváky, protože samozřejmě pro jednu část máte hned jako vyřazenou, že si automaticky budou myslet, že to je oslava Mašínu, což myslím, že ten film není a že je poměrně otevřený pro všechny jako lidi. A naše zkušenost vlastně i ze zahraničí, že jsme, jak už jsem zmínil při děkovní řeči, že jsme měli možnost se vlastně v LA ucházet o nominaci na Oscara, a takže jsme dělali projekce pro akademiky a tam to opravdu přijímají jako jasný příběh z nějaký doby, ale vlastně velmi čitelný o dvou bratrech, který bojují proti systému a utíkají do zahraničí, do svobodného světa, takže tam to fungovalo naprosto jako stejně jako tady, ty projekce. Jo. Řekl byste, Petře, jako zkušený producent, že právě to rozličné vnímání příběhu bratrů Mašínových mělo třeba vliv i na schánění peněz? Myslím si, že jestli to mělo nějaký vliv, tak pozitivní, pozitivní, protože člověk nemusí vysvětlovat dvakrát, o čem chce vyprávět. Když řekne, že chce dělat film o Mašínech, tak všichni jako hned vědí. A nesetkal jsem se vlastně všechny peníze, které do toho šly z nějakých jako tradičních adres, jako je Česká televize nebo fond, tak byly na první pokus, což jako praxe českého filmu pro posluchače je takový, že třeba třikrát žádáte o podporu z fondů nebo chodíte do České televize 5 let, až prostě si řeknou, tak něco dáme, tak tohle to jako bylo vlastně pozitivním smyslu vnímaný. Dokonce jsem slyšel jednoho bývalého politika, že říkal, že pomáhá se scháněním peněz na váš film. A je to tak? Je to víme tak, o něm a ten teda nebude jmenovat. Nebude jmenovat, byl předsedou vlády, předtím senátorem. Ale to teda jako opravdu velká poklona. Fakt? Kolik sehnal? Sehnal hodně, ale jako to jako ten lobbying jako v té prvotřídní podobě, v tom, co on dokázal jako propojit lidi, prostě jako nějaký poslední chvíli, kdy už jsme museli točit, ale neměli jsme dostatek peněz, tak on opravdu jako zašlapal, jako do dneška jsem mu vděčný. To on umí. Ve filmu je v malý roli v komparzu, to je taková jako, fakt? No je tam. Je v titulcích? Není v titulcích. Je to, předpokládám, nejakčnější film, který jste kdy natočil? Ano, určitě. Protože především druhá polovina toho filmu je postavená na fyzické akci a od, dejme tomu, rodinných témat se ten film posouvá k tomu samotnému útěku a boji o holý život. My jsme to jako akční film, když jsme to připravili, vůbec nevnímali. To upřímně, až když to potom člověk viděl a zjistil, co všechno na té kameře je, to prostě to množství té techniky a ty podmínky, to počasí a ty herci, co pro to jako udělali. A Tomáš to natočil opravdu jako strhujícím způsobem. Ta poslední třetina opravdu je akční film. Myslím si, par excellence na domácí poměry. Jinak já říkám, to je vlastně film, který by na začátku rodinný drama, prostřed detektivní příběh a pak je to akční. Takže má takový tři části. Petr Bílek, producent veleúspěšného filmu Bratři, nejlepší celovečerní hraný film, se jmenuje právě tak. Blahopřejeme a užijte si dnešní večer. Dobře zpracujte ty protichudné pocity. A ten airbag, no.